Jo lidi, čaute. Hrajeme Fortnite a Zero buildy a začátek jsem ho natáčel, protože mě by se to jinak dlouho loadovalo, protože já hraju přes GeForce Now na telefonu, takže se mi to občas bude takhle sekat. A když si hlavně dejte like a odběr, a kdybyste chtěli, tak mi napište pod video komentář a já příště si zapnu ty statistiky, ať vím kolik FPS. I když. A nebo já je zapnu rovnou teď. OK, jsme zde. Asi spadnu tam tady do té vily. Nebo to je do toho baráku prostě. Asi. Počkat. Hej, stop. Pardon, hází mi to nějaké lagy. Já nic nedělám, jo, hází mi to nějaké lagy. Proč se to děje? To můžu normálně ovládat. Dobré. Je první zbraň, pick up. Jo, to je to, OK. Je paráda. Tady je další. Opět jsem ta sama, podle mě. Se bugy. Stoj. Je mrtvej. Okay. Tohle zbraň se vezmu, to je celkem dobrá. A hrajeme 7, season nebo chapter 7, teďka nevím. A napište mi do komentářů. Zatím to v neděli a v sobotu byl nějaký update. Nějaká update party, tak... Jo, tohle je dobrá zbraň. Okay. Teďka jsem zase zlagulo, kámo. Teďka to zase chill. Jsem si tady autíčko. Nebo taky nevezmu. Okay. Jo, omlouvám se za to, je to prostě. Hraju tak, no. To je lepší. A když stojím, tak je to lepší, nemůžu. Jo, jedeme takhle k zóně. Ta útesu jsem si nevšiml, slibuji. Jo. A naštěstí doufám, že to se na to půjde dívat. A pokud ne, tak to ani nevydám. Ale jestli tohle to vidíte, tak to znamená, jsem se rozhodl, že to vydám, protože úplně nejvíc videí nemám.
Počkej. OK. A je to s tematikou Hollywoodu. A tady někde ta cedule, jak je tady někde ta cedule v reálu Hollywood, tak tady je Battlewood. Protože to Fortnite tak přejmenoval, se rozhodl. Počkat. Tady mi měla dopadnout cesta. On je mami na půdě. Jo, už je tady. Co tam je poslední? Je pár goldíků. Aha, trošičku víc, počkej, kolik jich mám. No, dost jich mám. 1329. Já to byla mamka na to tatím v pokojíčku. Takže... Přijdíš, kámo. Mám 28 nábojů, to je výborný. Kámo, kam to zase jedeš? Jo, a hraju dua. Co to? No. Ještě nás je 29 lidí, a 44 celkově, 29 lidí, zbytek jsou asi boti. Kámo, líp si zaparkovat nemohl, že? Yes, jede. Už nás bývá jenom 43. Dobré, tak kdyby se mi taky nějak mohl zajít nějak líp, tak já toho týpka mimochodem neznám. Bych možná i něco dal, jakože nějaký kilík. Jo a do příště to nějak s těma FPS-kama vyřeším. No, kam zase. Jo, tady je ta cedule Battlewood. Je tam je ten bound, to zakrývá. Vidíte? Battlewood. A my zase někam jedeme. Nevím, kam chce, co má vůbec za lubem. Počkat. 24 je posledních pár hráčů. Kamo, co si dělat? To auto je zamčené, co na tom nechápe, že jich jenom pár. No, pojď. A někam na mě odvez. Takže někam mě na... S tou musíme mít lepší výhled a ty jeď. Jo, nějaký kamion tam je. To... Kam zase jdeš mimo zónu. Jestli se tady toto neplese do jedné části, tak to tady bude prostě muset být ve dvou, protože YouTube, on mi prostě zakazuje videa, které jsou další než nějaký ten jejich limit, nebo prostě, když jsou nějak moc dlouhé. He, tak. To byl tačka zase, protože Terka má jít na obě. Jiná prostě nechce. To je ségra. Vezmu si tohle zbraň. No, běž. Ne. No tak nevadí, no prostě. Se mi to chtělo zase sekat, tak co už. Tak čau.